Krásný den, já se jmenuji Ivana Fábr, jsem certifikovanou facilitátorkou pro Access Consciousness a dneska krátké video z Nízkých Tater ze Slovenska o tom, co jsou tělesné procesy Access Consciousness, k čemu jsou a kde můžou přispět vašemu tělu. Já tady právě facilituju třídenní trénink, který se jmenuje třídenní body class, který je tady těhle různých procesů plných, kde si těla účastníků užívají tyto energie a kde i vlastně to úžasné horské prostředí plné lesu a přírody pomáhá našim tělům přijímat a pomáhá našim tělům vybrat si znova prostor, vybrat si znova léčení, vybrat si znova péči a energii, která je pro ně přínosem. A jak tady tyto energie vznikly, jak se objevily, to jsou vlastně energie, které jsou našemu tělu vlastní. A zakladatel Access Consciousness Gary Douglas, stejně jako jeho spolutvůrce, Dr. Dane Heer, mají úžasný talent pro práci s těly a úžasné vědomí toho, co je s těly možné. A vlastně začali, tak jak se Access Consciousness vyvíjel, tyto nejrůznější energie v našich tělech objevovat a nalézat způsob, jak je můžeme znova oslovovat, jak je můžeme znova spouštět, jak je můžeme znova aktivovat v našem vlastním fyzickém těle a na tělech ať už našich klientů nebo našich blízkých a nebo účastníků našich kurzů. Takže tyto energie nejsou vytvořeny nijak uměle, jsou spíše bych řekla nalezeny. A máme jich v Access Consciousness desítky, možná dokonce stovku a každá z nich má své určité specifické uplatnění pro naše těla. Je vhodná pro jiné souvislosti, je vhodná v jiné situaci a naše těla si z nich ráda vybírají. Pokud má vaše tělo nedostatek doteku, nedostatek fyzické pozornosti, nedostatek péče, tak bude za tyto energie nesmírně vděčné. Já si vzpomínám, že v momentě, kdy jsem sama se s nimi seznámila před 7 lety na svém vlastním těle, tak moje tělo bylo tak hladové pro všechny tyto možnosti péče, změny a proto jak představit více vědomí do mého systému. Co říkáme v Access Consciousness a co mě se strašně moc líbí, je, že čas neléčí, ale vědomí ano. A všechny tyto tělesné procesy odemykají vědomí našich těl. Naše těla jsou nesmírně vědomé systémy, ale kolik z toho vědomí si my dovolíme každodenně používat, vnímat, vědět o něm, být jim a přijímat je. A tyto tělesné procesy opravdu naplno aktivují to, co naše těla ví a stává se to přínosem pro nás, stává se to přístupným pro nás. V České republice i na Slovensku nám přibývá facilitátorů tělesných procesů, takže pokud máte zájem, pokud jste zvědaví, pokud vás tato naprosto snadná metoda práce s těly a přínos pro těla, pokud je to pro vás nějakým způsobem zajímavé, určitě si najděte facilitátora tělesných procesů ve vašem okolí a neváhejte prozkoumat tuhle možnost. Co já osobně a stejně tak moje tělo nesmírně oceňuji na těchto tělesných procesech, je, že nám umožňují přijímat dotek, že nám umožňují bezprostředně přijímat dotek od někoho, kdo tam s námi je, kdo má zájem o to být přínosem, kdo umožňuje našemu tělu vybrat si něco jiného. A za mě tělesné procesy Access Consciousness změnily spoustu omezení, které se mé tělo budovalo v této realitě, které moje tělo mělo ať už po dopravních nehodách, ať už po různých konfliktech nebo onemocněních, které se v mém životě vytvořily od malička. A spousta těchto věcí se mi podařila změnit, nejenom s mým fyzickým tělem, ale co jsem viděla vznikat za posledních 7 let Access Consciousness
A tady z tohohle úžasnou větví Access Consciousness, tělesnými procesy, je na celé dlouhé další video a nerada bych zacházela do detailů. Pokud vás tohle zajímá, samozřejmě kontaktujte někoho, kdo s tím má zkušenosti, někoho, kdo je stejně nadšený jako já a jakým přínosem mohou být tyto energie pro vás, pro vaše tělo a pro váš vlastní život. Moc vám děkuji za pozornost a přeju vám krásný den. Naschledanou!